Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů. 1300 metrů. Dosah. A spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit. Ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám. Taky mám svoje odsloužený. Ale nekecej. Fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl Paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si oko zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Bouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivelo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vito, měs na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než to dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Támhle nahoře, pokně! To je on, Vito! Zabij to pachraté hovano! Dostali jsme je. Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva vohluchnu! Pohyb, Vito! Ta tlustá svině nám nesmí utéct! Fajn ti první, Vito. Ty seš zasranej válečnej hrdina. Běž, budeme tě krýt! Jdem si pro tebe, špekoune! Zatraceně, celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlapem. Co to děláš, Joe?
Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgli seš ír. Nezabíjejte mě. Prosím, máme ženu. Nedělejte to. Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabíjejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Do hajzlu. Ty zasranej hajzle, ty. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Jo, krvácí všude kolem. Doveste mě k El Grecovi. K zasranému malíři? Ke skurvenému doktorovi, fajn, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Viberu. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Pane Bože. Kurva. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho nezikej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Teď bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu. No. Pane Bože, jezdíš jak moje zasraná babička. Vito, no tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš co přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Vito, ahoj, jak se máš? Psst, jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si tak jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito, děkuju. To nic, já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn, dej za mě pusu. Dám. A ty na sebe dej pozor, Vito. Vito Scaletta. Jo? A co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodlal říct. To sakra? Ne, kurva, ne!
Je všechno v pohodě, lásko? U Freddyho. Tady Joe, je tam Henry? Ahoj, Joe. Ne, Henry tu není. Dozvíti. Ale schání tě Luka. Vydrž chvilku. Alvaro, kde se kreseš? Doma. Hele, vy ta právě zbalili, proto... Už? To prdele, fajn, zavři hubu a poslouchej. Pamatuješ na ten kšeft s lískama, co dělal Vito, že jo? Právě jsme zjistili, že nás někdo napráskal. Kdo to byl? Nějakej chlap, co maká na benzínce kus od tvýho baráku. Já to hovado zabiju. Nezabiješ. Zatím mu jen pošli zprávu, aby si uvědomil, do koho se to sere. Pokud skončí na kriplkáře, je to v pohodě, ale nezabij toho chlapa. To by byl moc velký průser, jasný? Jo, jasný. To doufám. Až skončíš, stav se v baru. Kurva, zatraceně, do hajzlu, kde mám kalhoty? Musíme si promluvit. Jak se ti to líbí? A do prdele! Pojď sem, ty hovado! Já toho malýho buzeranta zabiju. Ani se neumí nechat zmlátit. Tak to zkusíme znovu. Já to nebyl, přísahám, to Stan, prosím, prosím, já to fakt nebyl. Nic jsem nikomu neřekl, musíte mi věřit, to byl Stan, to on koupil ty lístky, přísahám. Sorry, kámo, ale to už jsem slyšel. Já nelžu, to Stan to řekl policajtům, ne já, přísahám, prosím, prosím. Fajn, budu dělat, že ti věřím, kde toho Stana najdu? Právě mu skončila šichta. Jel rovnou na vlakový nádraží. Na vlak v 5, co jede do Birklandu. Nebude se vracet, dokud nebude muset svědčit. Víš, co se ti stane, jestli jsi mi lhal? Hej, Stane, kam pak to jdeš? A do prdele! Chci si jen promluvit. Začínáš mě srát. Kurva, to je nějaký zasraný akrobat. Zabiju to, hovado. Teď chci, abys mě fakt pozorně poslouchal, Stane. Dneska v noci vypadneš z města. A ať tě ani nenapadne přilézt zpátky. Ale stejně to nic nezmění. A tohle mělo jako znamenat co? Nic. Ještě ti zbývá 9 prstů. Nebo by ti stačilo jen 8? Je tady ještě jeden. Chlápek, co ví o víc věcech, nejen o té bloupačce. Prokurátor říkal, že vás všechny dostane. Ten prokurátor vám jde po krku. Zruší vám celou tu vaši partu. Kdo je ten chlap? Netuším. Nevím. Jen jsem slyšel policajty, že ho někde držej v bezpečí. Já asi tak důležitý nebyl. To si nebyl, zapamatuj si to. A teď stávej, jede ti vlak. U Freddyho. Hele, tady Joe, chci mluvit s Lukou. Jasně, vydrž, je tady. To je Barbaro. Čau, už je hotovo. Jo, ale je tady ještě jeden chlap. Co ti myslíš? Ten opičák říkal, že prokurátor má dalšího. Někoho, kdo prej sundá celou rodinu. Skurvene z Mazeo, já to věděl. Kdo to sakra je? Liší Mazeo. Sebrali ho minulý měsíc, je to retardovaný debil, ale mohl by nás všecky prozradit. Kurva, hele, poslouchej. Musíš zjistit, kde ho mají schovanýho. Je mi fuk jak. Až to zjistíš, postarej se, že už nikdy nikomu nic neřekne. Je to jasný? Jo, jasně. A hele, co vy to? Starej se o Mazea. My se postaráme o Vita. Co se děje? Někdo ti ráno nasral do ovesní kaše? Jo, kapitán, když mě poslal dělat hlídače. Vyřiď si to s prokurátorem. Takový svědky snadno nenajdeš. Navíc mě napadá spousta horších způsobů, jak trávit čas, než celou noc hrát karty. Já jen říkám, že mám na práci lepší věci, než hlídat nějakou mafiánskou krysu. No tak už to vyklop. Dozíti. Na, přinesl jsem ti kafe. Díky, mrznou mi tady koule. Říkal jsem ti, že si máš vzít teplý hadry, ne? Mám na sobě to samý, co ty. Akorát já stojím tady venku, zatímco Chris asi sedí v teplíčku a pohodičce. Žehnej, bingo! Tady násky plačky, to si neužít.